Vítám vás u dalšího videa. Toto je vlastně úvodní video k tématu základní typy rovnic a nerovnic, což je téma druhé v Petákové. Dneska se společně podíváme na cvičení 2.1, tedy lineární rovnice a nerovnice. Začneme tedy prvním příkladem. U rovnic je vždycky možné řešit rovnice více způsoby a stejně tak byste vlastně u této rovnice mohli použít jiný postup. Já tedy volím to, že první, co udělám, je, že si rovnici vynásobím 1/5. Můžu to udělat, protože na levé straně vidíme, že tady máme operaci násobení a na pravé straně máme pouze 5. Když to vynásobím, tak se mi stane to, že ta 5 s 1/5 zkrátí. To znamená, že mi tady zbyde vlastně jenom 1, kterou nemusím vůbec vlastně psát. A stejně tak i tady na té straně mi zbyde 1. Když to teď napíšu pořádně, tyhle závorky už nebudem potřebovat, tak mi zbyde 5x, to je tahle ta 5. 5x 5x minus 4 minus 4 a ještě tady je minus 4 se rovná ta 1. Nyní opíšu všechno okolo, takže 5x závorka. Roznásobím, 5x 5x je 25x a 5x minus 4 je minus 20. Opíšu minus 4, uzavřu závorku a opět opíšu minus 4 a položím rovno té 1. Nyní už mi zbývá pouze roznásobit závorku a tím se jí zbavit, tedy 5x 25 je 125. X minus 5x 20, to je 100, a minus 5x 4 je 20. Tak, tím jsem se zbavila této závorky, opíšu minus 4, na to nesmím zapomenout, a dostanu rovno 1. Teďkon už jenom udělám to, že si na jedné straně nechám všechno, co je z x, tady máme pouze 125x, takže 125x, a na druhé straně bude všechno, co je bez x. Takže tady v tom případě to bude ta 1 a tohle celé si dám na druhou stranu. Když se podíváme, jaké číslo vlastně budeme dávat na druhou stranu, tak můžeme si spočítat, že minus 100 minus 20 je minus 120 a minus 4 je minus 124. Když celé rovnici přičtu 124, když k celé rovnici přičtu 124, tady na té straně se mi stane 124 minus 124, vynuluje se to a na téhle straně mě přibude 124. No a teď už je to jednoduše vidět, 125x se rovná 125 a vidíme, že když celou rovnici vydělíme 125, tak na téhle straně dostaneme x a na druhé straně rovno 1. A máme kořen první úlohy. Přesouváme se k úloze druhé, k úloze označenou písmenkem B. Tak, tady vidíme tady příklad z úlohy B. A opět, můžeme zvolit různý postup. Tady vidím 3x závorka minus 3. Takže já si vytknu z celé této levé strany 3. To bude první věc. A zbyde mi tahle ta závorka, když z tohohle vytknu 3. Ještě ji musím napsat. A tady, když vytknu 3, tak mi tady zbyde minus 1. Tak, druhou stranu normálně opíši. A proč jsem to udělala? No, udělala jsem to z toho důvodu, že teď celou tu rovnici vynásobím vlastně jakoby 1/3, neboli vydělím 3 a tím odstraním tady tu 3, protože se mi to zkrátí. A tady se mi to zkrátí tedy ta 6 na 2, tady na 1. Tak, tady už nemusím psát tu závorku, protože 1x ta závorka je prostě ta závorka, takže já si to opíšu bez ty velký závorky kulatý.
No a tady si tu závorku nechám, protože mi tady zbyla dvojka. Další věc, kterou udělám, je ta, že si odstraním tuhletu závorku a rovnou se to trošku upravím. Takže tady můžu odstraňovat, nemusím ji psát. Píši tedy, co tam mám. Tak a tady mám plus jedna a když odstraním tu závorku, tak budu mít plus jedna, minus jedna a to je nula. A opíšu tu pravou stranu. Teď udělám úplně stejný trik, jako jsem udělala tady. Já si opět vytknu na levé straně dvojku. Stejně jako tady jsem to udělala u ty trojky. Takže když tady vytknu dvojku a napíšu si tedy velkou kulatou závorku, tak mi zbyde 3x minus 6 minus, tady zase když vezmu dvojku, tak mi zbyde pouze ta závorka. A je to. Teď už jenom opíšu druhou stranu. A můžu vynásobit rovnici jednou polovinou. Tím se zbavím tedy těch dvojek. No a teď už jenom udělám to, že všechny ty závorky odstraním, aby se to lépe počítalo. Takže tu velkou už psát vůbec nemusím, protože tady se mi to vlastně dává na ty jedničky. A můžu to i odstraňovat. Takže 3x minus 6. A teď pozor, tady máme minus, takže minus 4x. A minus dá plus, takže plus 5. Se rovná 3, zase závorku psát nemusím, dvojka se mi zkrátila, 3 minus 8x, minus 8 krát minus 3 je plus 24. Zase x si dám na jednu stranu, zbytek dám na pravou stranu. 3x minus 4x je minus x, to mám vyřešený tyhle dvě. A minus 8x, když budu jakoby dodávat na druhou stranu, neboli to bych přičítala k té celé rovnici plus 8x, tak to budu mít takhle. No a tady máme 3 plus 24 je 27. A na druhé straně máme minus 6 plus 5, to je minus 1. A když to dám na druhou stranu, tak je to plus 1. Tady mám tady 8x minus x je 7x. A tady mám 27 plus 1 je 28. No, vydělím rovnici 7 a dostanu, že x se rovná 4. A mám kořen druhé úlohy. Nyní se přesuneme k třetí úloze, tedy úloze označené písmenkem C. Jaký postup tady teď zvolím, bude ten, že se budu snažit zbavit první těch závorek. Takže tady to vlastně umocním na druhou. X opíšu, napíšu si to ještě v závorce, to bude jednodušší krok a umocním to tedy na druhou. Podle vzorečku A minus B, to celé na druhou se rovná A na druhou. Minus 2ab plus b na druhou. Tenhle zrček zde budu využívat. 2x na druhou je 4x na druhou. Minus 2 krát 2 jsou 4x, ale krát minus žádná celá 2 je minus žádná celá 8x. No a plus b na druhou, a to je žádná celá 2 na druhou, je žádná celá 0,4. Tak, roznásobím tady ty dvě závorky, takže 2x krát 2x je 4x na druhou. Pozor, tady máme ještě mínus před něma, takže na něj nesmíme zapomínat. A teďko, možná to uděláme ještě tak, že tady dáme se závorku, abychom na něj nezapomněli. Tak, a teďko 2x krát mínus žádná celá 1 je mínus žádná celá 2x. 0,1 krát 2x je plus žádná celá 2x a 0,1 krát minus 0,1 je minus žádná celá 0,1. Mohli jste si povšimnout, že minus žádná 2x plus žádná 2x se vlastně vynuluje.
a můžeme začít odstraňovat závorky. Tady ten mínus nám bude měnit znaménka v závorce, takže tím způsobem tu závorku odstraním. X minus 4x na druhou plus žádná celá 8x minus žádná celá 0,4. A odstraním závorku zde, takže minus 4x na druhou plus žádná celá 0,1. Můžeme se povšimnout, že na téhle straně je minus 4x na druhou a na druhé straně také. Kdybych k obou stranám přičetla plus 4x na druhou, tak by se mě vlastně tyto dva členy vynulovaly. Můžu je tedy rovnou vyškrtnout. A zase na levé straně necháme všechno s x. X plus žádná celá 8x je 1,8x. A na druhé straně zbyde 5,8 plus žádná celá 0,1, což je 5,81. A z levé strany si ještě vezmeme plus žádná celá 0,4. To je 1,8x rovná 5,85. No a x, když si třeba zadáte do kalkulačky nebo si to spočítáte, tak vám by mělo být 3,25. Příklad D. Zase je více způsobů řešení tohoto příkladu. Buď to můžete používat vzoreček na a minus b to celé na třetí, a nebo vlastně my víme, že a na třetí je vlastně a krát a krát a. Nebo taky a krát a na druhou. To je po spočítání s mocninami. No, tak já to tak udělám ty závorky. Takže já si tu závorku napíšu jako x minus 1 krát x minus 1 na druhou plus. A tak to udělám u všech závorek. No a pravou stranu jenom popíši. Tak, nyní si ty na druhou závorky umocním. Pardon. Tak, a na pravé straně udělám to, že si tyhle dvě závorky už roznásobím. Ať to začnu upravovat i na té pravé straně. X krát x je x na druhou, x krát minus 3 je minus 3x. Minus 2 krát x je minus 2x a minus 2 krát minus 3 je plus 6. Trochu posunem. No a teď udělám to, že tyhle ty závorky roznásobím. X krát x na druhou je x na třetí. X krát minus 2x je minus 2x na druhou. X krát 1 je x. Minus 1 krát x na druhou je minus x na druhou. Minus 1 minus 2x je plus 2x. A minus 1 krát 1 je minus 1. X krát x na druhou je x na třetí. X krát minus 4x je minus 4x na druhou. X krát 4 je plus 4x. Minus 2 krát x na druhou je minus 2x na druhou. Minus 2 krát minus 4x je plus 8x. A minus 2 krát 4 je minus 8. Takže plus. X krát x na druhou je x na třetí. Tohle je minus 6x na druhou. A tohle je 9x. Minus 3 krát x na druhou je minus 3x na druhou. Minus 3 a minus 6x je plus 18x a tohle je minus 27. Tak, takže roznásobím ty dvě závorky. Takže to bude x na třetí minus 3x na druhou minus 2x na druhou plus 6x minus x na druhou plus 3x
plus 2x minus 6. První jdeme upravovat členy, které k sobě patří. Vezmu si x na třetí a všechny x na třetí dám k sobě. Takže x na třetí. První upravuju to levou stranu. Tak, teď budu brát x na druhou, takže tady máme minus 2x na druhou, minus x na druhou. Tady máme, tady, tady a tady. Minus 18x na druhou. Teď beru členy s x na první, to znamená 2x, 4x, tady mě ještě xko. Tady mám 8x, 9x a 18x. Takže plus 42x. A vezmeme si absolutní členy bez x, takže jsou tyhle 3. Minus 27 a minus 8 je minus 35 a minus 1 je minus 36. No a na druhé straně roznásobím 3x na třetí. Tady to bude minus 3x na druhou a minus 2x na druhou, to jest minus 5x na druhou a minus 1x na druhou je minus 6x na druhou, takže v té závorce tady máme minus 6x na druhou a násobíme to trojkou a to bude minus 18x na druhou. Takže tím máme vyřazené tyhle ty členy a teď vezmeme 6x plus 2x, to je 8x plus 3x je 11x a zase krát 3, takže plus 33x. No a poslední absolutní člen je minus 6 krát 3 je minus 18. Tak, tady jsem ještě zapomněla, že ta růžová, ty x na třetí, bylo jich 3, takže musíme se napsat trojku. A co se nám stane, vidíme na obou stranách, že máme 3x na třetí, takže to můžeme zase zkrátit. Na téhle straně máme minus 18x na druhou, minus 18x na druhou, zase zkrátíme. A tady máme 42x. A 33x to nejde zkrátit, ale dáme to na jednu stranu. Takže 42x minus 33x a na druhé straně nám zbyde 36 minus 18. Vzala jsem tohle, jsem dala sem a tohle jsem dala sem. Tak, 42 minus 33 to je 9x a 36 minus 18 je 18. No a x je tedy 2. Podíváme se například E. Tak, pokud se všimneme, tak na levé straně máme 3 zlomky, které vždy mají ve jmenovatele dvojku. To, co uděláme, je to, že my se tu dvojku z jmenovatele budeme snažit vytknout. Jako jsme to dělali v předchozích příkladech. Takže my vlastně budeme vytýkat ne dvojku, ale jednu polovinu, protože ta dvojka je v tom jmenovateli. Napíšu si tedy jedna polovina krát a do závorky budu psát to, co mi tam zbyde. Takže když tady vytknu jednu polovinu, tak mi zbyde x, zde mi zbyde, dám si mínus a dám si tady závorku před to, protože tady to mínus ovlivňuje čitatel toho zlomku. Proto dám tady závorku, aby to bylo na první pohled potom zřejmé, jakým způsobem to bude ovlivňovat. No a z tohle zlomku vlastně zbyde pouze čitatel. To stejné udělám u tohoto zlomku. Uzavřu závorku. No a na pravé straně opíšu. Tak, nyní můžeme vidět, že na obou stranách máme součin, kde se vyskytuje jedna polovina. Můžeme tedy opět jednu polovinu zkrátit na obou stranách. Odstraním tady závorky všechny, abychom tady lépe mohli upravovat. Takže tady bude x. Minus x plus x půl, minus x plus x půl, plus jedna polovina krát 2 plus x půl. Tak, a na druhé straně opět taky odstraním závorku, takže půl x minus x čtvrtin. Podíváme se zase na levou stranu, zjistíme, že x minus x je 0, tak já to škrtnu. X půl a x půl dá dohromady x.
No a tady máme minus x, takže opět tohle to bude 0. 2 plus x půl a 2 krát 2 jsou 4. A tady 1 polovina x minus x čtvrtin. Tak nejjednodušší teď bude celou rovnici vynásobit 4 a tím se zbavíme definitivně těch jmenovatelů. Takže 2 plus x půl se rovná, když to vynásobím 4, tak tady budu mít jedničku a tady dvojku, takže 2 krát x minus a x. Zase x si dám na tuhle stranu, takže tady budu mít x půl minus 2x plus x, beru to z této strany, a na druhé straně bude minus 2. Minus 2x plus x je minus x a x půl minus x, to je vlastně vezmu půlku xu a odečtu od toho celé x. Takže budu v záporu minus x půl. Tak a už to skoro mám, vynásobím celou rovnici teďkon minus dvojkou a dostanu x se rovná 4. Tak máme tady předposlední příklad označený písmenkem F. První, tedy umocním závorky podle vzorčku, který jsme používali v předešlých příkladech. X na druhou minus 2x plus 1 minus, napíšu si tu závorku, abychom zase viděli, jak se mění to znamínko, a bude to x na druhou plus 2x plus 1. A to je menší než 8. Odstraním závorku. Minus x na druhou minus 2x minus 1. A teď x na druhou minus x na druhou dá 0. Můžu si to tedy škrtnout. Minus 2x a minus 2x bude minus 4x. 1 a minus 1 dá opět 0 a bude to menší než 8. Když celou nerovnici vydělím minus 4, tak zde dostanu x, na pravé straně dostanu minus 2 a pozor, otáčí se mi znaménko u nerovnice. Takže x je větší než minus 2. To znamená, že x bude ležet v intervalu od minus 2 bez až do plus nekonečna. Jakékoliv x, které bude ležet v tohle intervalu, ať už 5, nebo x rovná se 10 a další, tak bude splňovat danou nerovnici. Poslední nerovnice, poslední příklad tohoto cvičení, příklad G. Můžeme vidět, že na levé straně máme dva zlomky, které mají vyjmenovateli sudé číslo, 2 a 6. Začnu tím, že si celou rovnici tedy vynásobím 6, abych se zbavila těch zlomků. Když vynásobím tento zlomek 6, tak se mi vlastně to zkrátí na 1 a 3, ta 6, kterou to násobím. Takže tady budu dostávat 3x ten čitatel. Tady tím, že mám ve jmenovateli 6, tak se mi to bude násobit 1, tu tam ani psát nemusím. A pravá strana se mi nevynásobí 6, takže 6x 2x je 12x a minus 3x 6 je minus 18. Roznásobím závorky, odstraním, tedy 12x minus 21. A teď tady mám minus před závorkou, takže to bude minus x plus 4. Zase dám k sobě xy, tedy 12x a 12x, máme na obou dvou stranách stejný znamínka, můžu je rovnou seškrtnout a na téhle straně mi zbyde minus x. Minus 21 plus 4 je minus 17. Když to dám na druhou stranu, tak to bude plus 17 a tady na této straně je minus 18. Tedy na pravé straně budu mít minus 1. Vydělím celou rovnici ještě minus 1, ať to mám v kladných číslech. Vydělím celou rovnici minus 1, ať mám před xem kladné znamenko a dostanu, že x je větší nebo rovno, obracíme znamenko, 1. To znamená, že opět x může ležet vlastně
když má být menší nebo rovno jedné, v intervalu od minus nekonečná do jedné včetně. Splňujete tady jednička.